Takže ahoj, pardon, dneska bych vám chtěl ukázat, jak si vlastně udělat takovéto logo. Je to hrozně jednoduchý, já nevím, zabere to asi 5 minut vašeho času, je to úplně, úplně jednoduchý. Takže, zapneme si Photoshop. Tak dáme si nový soubor. Šířka z 1024 na 1024. Tady si nastavím průhledná OK. Teďka přebarvíme si to na černo, budeme být to takhle přes kyblíček, anebo máme to Ctrl Backspace, jak jsem vás už učil. Teďka máme si tady přechod, tady nastavíme, jak se tady mám nastavený, vidíte, nastavíme si takhle s nějakou světlou šedou a druhé ještě světlejší šedou, no, může být třeba takhle, aby ten rozdíl byl trošku vidět, ale aby to bylo dobrý. Teďka stiskneme Shift a vlastně táhneme dolů, on nám to udělá tenhle přechod. Teďka tady máme takový měřítko, takové to nemá, teda teď si trolo R a on se vám to objeví. Natáhnete si to a dáte si to na 18, to je půlka. A odsaď taky na 18 a máme to rozdělené přesně na 4 díly. Tak, teďka si vezmeme elipsu, dáme si tady nějakou tmavou šedou, má to prakticky jedno. Najdeme si na střed toho, dáme shift, klikneme alt a jenom táhneme a ono to udělá takhle a k elipsu. Teďka si to skopírujeme. Ctrl je, anebo duplikovat vrstvu, je to jedno. Tady nahoře si překlikneme na odečíst od oblasti tvaru. No a uděláme úplně to samý. Tak jedeme. Zase shift, klikneme alt. Takhle to vytáhneme. Já jsem nemohl, prostě mě nešlo přijít na to, jak to udělat, aby mě to takhle šlo, vždycky mě to tam nabíralo barvy a takový. Změníme si barvu na takovouhle šedou asi. Znova si vrstvu skopírujeme, přepneme do normálního toho a zase jedeme na střed, shift, klikneme, alt. Takhle to roztáhneme, možná takhle, zase by to mohlo být, to padá docela dobře. A zase změníme si barvu na tohletu, aby jsme tam měli, aby to vypadalo takhle. Teďka, pokud to máte, Ježíš, proč jsem to udělal tak. Tohle to dáme pryč, takhle. Teďka vezmeme si všechny vrstvy a dáme rastrovat vrstvy, aby se to vlastně udělalo do takovejhle těch. Teďka jdeme si vlastně na tohleto vrstvu, to tvar kopie, tvar jedna kopie a dáme si vlastně vržený stín, vnitřní stín a překrýt přechodem. Přechod se zase dá nějakou tu takovouhle šedou a takhle trochu světlejší šedou, takhle, aby to vlastně vypadalo nějak takhle, ať si to můžete nastavit, jak chcete. Teďka vnitřní stín dá se 100% normál, jako normální a bílou. On to vlastně udělá takovouhle pěknou tu. Dáme vržený stín, dá se taky 100%. A nic jiného se nemění, jenom 21 se dá. A takhle dáme OK a on nám to udělá takovýhle krásný oblouk. Teďka vlastně tohleto zase schováme, tady dáme pravý klipnem, kopírovat styl vrstvy, tady pravím a vložit styl vrstvy a vlastně nám to vloží a máme to úplně stejný. Tak, tenhle ten tvar klikneme dvakrát, nebo buď to dvakrát, anebo si můžete dát tady volbu prohnutí, je to úplně jedno. Dá se překryt barvou, já nevím, jak můžeme třeba nechat červenou, nebo dáme modrou, třeba takhle. Je to úplně jedno. Tak, to máme takhle. Vezmeme si text, ale ne normální, potřebujeme tam dát tuhle tu trojku, jako to třetí, první je nástroj vodorovný text, nástroj svislý text, nástroj vodorovná textová maska.
Vlastně to tady máme, je to takový čárkovaný. Klikneme si kamkoliv, je to vlastně jedno. Prčit. To se nepovedlo. A to jedno, jak zkusíme psát, jestli to něco napíše. Nenapíše. Já jsem udělal tohle textový pole, to je špatně. Jsem blbej, protože to je tam špatně. Takže, takhle. Jo, a teďka normálně klikneme, jenomže klikneme a napíšeme třeba, můžu napsat třeba KX, nevím, nic nenapadá. Zmáčkneme CTRL, držíme a přetáhneme to vlastně takhle. A teďka musíme nastavit velikost tak, aby vlastně na obou stranách se to překrývalo. Takhle, aby prostě na obou stranách byly takhle, asi aby to bylo. A dáme OK. A ono nám to takhle jakoby do toho videa neviditelný. Teď jdeme sem, do té tvar 2, držíme levej Alt a klikneme na masku. A ono nám to takhle pěkně vyreje to písmo do toho. A buď to si to můžeme nechat takhle, nebo si dáme novou vrstvu, vezmeme si štětec a trošku větší, tohle moc malý. Já nevím, třeba nějakou 300 nebo tak nějak, takhle asi. Tady si dáme normálně bílou barvu. Můžete si udělat takhle, třeba když se vám to líbí, takhle je to jedno. A teďka dáte tady styl vrstvy a překrýt. A krytí necháte na 100, ale výplň, myslím, že se dává. Ne. Tak ne, tak se dá normálně krytí, taky ne. Jo, tak si dáme tady vlastně ten tvar, který chceme a dáme si tady překrytí barvou a najdeme si tam lepší, třeba trošku tmavší a ono to trošku víc unikne, třeba takhle. Tak. No a je to vlastně hotový. Teďka, když si to uložíme, tak je to, můžete to uložit buď to JPG nebo PNG. Je to jedno, řešíme třeba KX. Na plochu to uložíme. Tak. Dělej. Hlej, kurva. Tak, dáme ne. Tak, no a máme to tady takhle pěkně, celá pěkný logo. Myslím si, nebo doufám, že se vám to líbilo. Je to fakt hrozně jednoduchý. Vidíte, že to zabralo nějakých, kolik, 10, maximálně 10 minut, no.